Tak jo, konečně jsem našel stánek s waflema, který jsem chtěl už natočit už dříve, ale nějak nebyla příležitost nebo možnost. Tak právě se necháme vyrábět wafly. Banánovo, kokosovo, nutelovou wafly. Tak takhle se v Tajsku dělají wafle. Teď sám není to wafle, palačinka, pardon. Kam odešla. Jo, pro ingredience, no tak to je jasný. Jak tohle je výborná záležitost. Když navštívíte Tajsko, tak to určitě ochutnejte. A pustíte ji zpátky. To to mluví. Jo, jinak prvně, když jsem to objevil, tak to připravoval pan na motorce. Je paní má větší servis, ale má to můj stánek. A moc si to nehře. A wafle je hotová? Wafle, palačinka.
Česka. Thank you very much. Tak jo, tak takhle vypadá. Paráda. Thank you. See you tomorrow. See you. Bye bye.